Skore
dostává náš domácí tým od KNB Praha branku a statická branku. Oh, no!
Máme srovnáno hned na začátku druhého poločasu z pokutového kopu srovnávána jedna jedna hráč domácího týmu FK Motorletu Praha s číslem 15 Ryan Amer, stav utkání tedy. Minuta, mění se nám skóre. Z pohledu domácího týmu už na 2-1. Po reakci našeho týmu se trefuje hráč s číslem 14. David Krajinský a stav utkání FK Motorlet Praha SK Admira 2-1.
minutě. Hráč číslem 10, který vystřídal o poločase a tím je Adam Fotr, zvyšuje už na 3-1 z pohledu domácího týmu FK Motoletu Praha. Čostující týmu SK Dvě a Praha s číslem 20. Zuči udělal žlutou kartu hráči hostujícího týmu. Да.
v tuto chvíli hlavní rozhodčí toho utkání Tomáš Mokruš za vašeho potlesku ukončil toto 11. kolo tady u nás na motovletu. Náš domácí tým i pod dohledu nebo pod dohledem vzácné návštěvy Petra Fouska, předsedy fotbalové asociace, který se přišel na tento zápas k nám podívat, poráží tým SK Admira Praha, a to v poměru 3-2. Děkujeme za dnešní návštěvu. 230 platících diváků, určitě super návštěva, a přijeme hezký zbytek víkendu a za 14 dnů opět na dalším domácím mači, tedy v Jinonicích se na vás budeme těšit. Do té doby se mějte krásně a hezký zbytek dne, a tady je naše hymna.